Kralupští ragbisté našli své zázemí v mikovickém sportovním areálu. Rugby již nelze v našem městě považovat za netradiční sport. Vždyť kořeny jeho tradice jsou už šestileté. Máš mít, Vojto! Alexi, nemůžeš tam chodit takhle ze strany. My máme kolem asi 50 dětí aktuálně v kategorii od nějakých těch 5 let do 15. Jsou v podstatě kategorie po 2 letech, jako v jiných sportech. Máme taky tým žen, kde ta základna samozřejmě je zatím malá, protože sport ještě nemá dostatečnou popularitu. A máme tým mužů, který hraje standardně soutěž druhou ligu. O rugby se mluví jako o sportu, který rozvíjí rychlost, obratnost, sílu i vytrvalost. Hráči zapojují do sportovního zápolení nejen svaly, ale i hlavu. Tato komplexnost je zřejmě dobrým předpokladem úspěšného rozvoje oddílu. Rugby je naprosto unikátní sport právě v tom, že spojuje prvky různých sportů. Má tam prvky atletiky, prvky různých míčových kolektivních sportů. A další výhodou je, že vlastně má takovou komunitní, řekněme, úlohu. A k rugby patří v dospělých kategoriích takzvaný třetí poločas, kdy po zápase se vlastně ty soupeři sejdou a prodiskutují výsledek, nejen výsledek, ale tu hru na hřišti. Jaká je filozofie v přístupu kralupského oddílu k nejmenším hráčům? My začínáme s nejmenšíma dětma, už předškolníma, který vlastně se učí pohybovat vůbec a chceme, aby u toho sportu vydrželi. Nemusí to být nutně u rugby, když zůstanou u rugby, budeme rádi, ale de facto nám jde o všeobecnou průpravu pohybovou a pokud vydrží u sportu jako takového a u rugby konkrétně, budeme za to vděční. Rugbysti nejsou žádné cukrové panenky, i v chladu, i v dešti se oddaně věnují svému sportu. Kontaktnímu, kolektivnímu sportovnímu odvětví, které vzniklo již v 19. století v Anglii, dalo jméno město, kde se tento sport začal hrát – rugby. Právě zde se zrodil jiný druh fotbalu, ve kterém mohou hráči používat v kontaktu s míčem ruce. Máme takovou filozofii, že v podstatě nějaký 2-3 tréninkové hodiny si může každý vyzkoušet a rozhodnout se, zda ten sport ho oslovuje. V případě dětí budeme rádi, když přijde kdokoliv. Tréninky máme úterý, čtvrtek od 17.30. Oddíl rugby se snaží svoji činnost zatraktivňovat různými speciálními akcemi. A jdeme na to. A Kuba, podpora. Je tam sport za ním. To je ono. A furt se hlídá. No, hraju rugby určitě kvůli tomu, že se mi líbí být v mlejnu. Líbí se mi ta strategie a taky prostě mě to baví. No, baví mě to na tom, že vlastně se nepodplácí a nesimuluje se a že je to kontaktní sport. Tak je to férový sport a gentlemanský a vlastně nediskutuje se s rozhodčím a vlastně je to fair hra podle mě. Lidi, jako v tom rugby, není to tak tvrdý sport, jak vypadá v televizi. Více informací získáte na internetových stránkách rckralupy.com. Jonáš, jdeme dopředu. Parádní práce. Polož. Tak, polož.